Choreografie. Nástup, půlnoční překvapení nebo přetančení v podání maturantů. Tohle všechno se může skrývat pod slovem choreografie. A za nás je to jedna z nejdůležitějších složek plesu. Při choreografii se totiž můžete ukázat. Je to něco, na co se těší vaši kamarádi, rodina, je to hlavně o vás. Choreografie se ale nacvičí sama od sebe. A jak to funguje u nás? Ze všeho nejdřív se vás zeptáme, co si od choreografie vlastně slibujete. Každá třída je totiž jiná. Jsou třídy, které chtějí hezkou, ale takovou spíš obyčejnější choreografii. A pak jsou naopak třídy, které na té choreografii staví celý ples a chtějí mít tu nejhezčí choreografii, co kdy kdo v ten rok měl. Na základě tohohle vám doporučíme vhodnou choreografku nebo choreografa. Choreograf nebo choreografka si s vámi domluví schůzku, vymyslí celý koncept choreografie a následně s váma celou choreografii nacvičuje od prvních náznaků až po samotnou choreografii. A pokud je to třeba, domluví vám nácviky i v místě, kde se ples bude konat. Něco jiného je totiž nacvičovat choreografii v tělocvičně ve škole a něco jiného je to nacvičovat v místě, kde se ten maturák potom bude finálně konat.